Začnu u otevřené e-mailové zprávy z naší kopírky, kde mám 10 příloh, 10 souborů. Nejprve se přepnu do Total Commanderu a vyrobím si nějaký pomocný adresář, který bude prázdný a ve kterém budu pracovat. Například pomocí klávesy F7 anebo tady pomocí tlačítka F7 nová složka. Tak, nyní složku otevřu, přepnu se zpátky na zprávičku, ťuknu na první soubor, stisknu Shift, poslední soubor, soubory si takhle ze zprávy skopíruju přímo do toho připraveného adresáře. Nyní je důležité, abych si je srovnal podle názvu, ťuknutím na záhlaví název. Jsou tady srovnané 1, 2 až 10. Ten první reprezentuje soubor s názvem A0002. Poslední soubor je kalibrační list převodníků s číslem 11. Nyní všechny soubory označím, například Ctrl+A a stisknu klávesovou zkratku Ctrl+M, která vede k tomuto hromadnému přejmenování. Tady vidíme starý název, nový název, symbol N tady v tom políčku, maska symbolizuje právě název souboru, ten vůbec nebudeme potřebovat, ale budeme potřebovat počítadlo. Nový název souboru bude vypadat 6013-KL-A. Teď tady bude to počítadlo, což bude 4místné číslo, _25. Nastavím si počítadlo tady vpravo, takže první číslo bude 2, přírůstek 1, to už jsem zkoušel předtím, takže ten počet číslic tady mám 4, to je přesně to, co potřebuju. Takže tady vidím nové názvy těch souborů, které odpovídají právě označením těch realizací. Stačí už jenom stisknout tlačítko spustit, zavřít dialog a soubory mám přejmenované.